vítejte u mýho dalšího videa, dneska to bude... pardon. Dneska jsme tady s kým? S Honzou. A dneska to... Bolíš do rany. A dneska to... Ty vole, co to... Co to je? A ježišmarja. A dneska to bude... Co je? Sakrát je? Sakrát, nedávaj to... No tak, a dneska pojedeme jenom jednu zastávku a jdem tady s Iris busem Citelis. Promiňte. Co to je? No je, pardon, zapomněl jsem odbrzdit. Tak a jdem. Proč se nejde? Jste to. Tak jdem. Tak dojedeš na jednu zastávku, jo? Tak tady to vidíte, tady jsme vevnitř. Tady vidíte kalesu a tady, a tohle je ten autobus, s kým teďka jdem. Ježišmarja, pardon. Tak. Ale je to fakt pěkný, to, jinak to natáčím v obice dvojce. Hodně lidí se možná kouká na moje videa, já to nevím. Sakra, zase červeno. Doufám, že se koukáte na moje videa. No tak jedu na červenou, tak to... Já jsem si prdnul. Tak tohle bylo celý... Fuj! Fuj, já jsem prase. Tak fuj, je to. Fuj, ble. Doufám, že to cítíte taky. A uvidíme se u dalšího videa. Čau.